Zhruba 1200 mladých muzikantů a majoretek z nejrůznějších částí Evropy se na sklonku června sjelo do Chebu, kde se uskutečnil již 15. ročník Mezinárodního festivalu dechových orchestrů mladých FIJO. Tento tradiční festival se v Chebu koná každé 2 roky již 32 let a za tuto dobu se zde divákům představilo 238 orchestrů z 21 zemí Evropy i Asie. Letošního ročníku, který proběhl v termínu od 28. do 30. června, se zúčastnilo 10 hudebních těles a 14 skupin majoretek. Ze zahraničí přitom do Chebu přijeli orchestry z Maďarska, Ruska, Bulharska a Slovenska. Zastoupení zde pochopitelně měla i chebská hudební scéna, a to například díky již celosvětově známému dechovému orchestru a majoretkám základní umělecké školy, veteránskému souboru jeho bývalých členů či unikátní skupině místních romských majoretek. Město podporuje výrazně, ta částka je zhruba 2,5 milionu korun. Festival se koná jednou za 2 roky, takže je to taková záležitost i z organizačního hlediska, i z finančního hlediska, že tento interval se osvědčil a funguje to. Pro obyvatele i návštěvníky Chebu byl po všechny 3 festivalové dny připraven pestrý program. Vedle koncertů na různých místech města v něm nechyběl například také průvod všech zúčastněných dechových orchestrů a mažaretkových skupin centrem Chebu nebo závěrečná společná music show na stadionu Lokomotivy. Za 2 roky, kdy město opět ožije říznou dechovkou mladých muzikantů, chtějí přitom organizátoři festivalu připravit pro diváky několik překvapení. Určitě představu konečnou nemáme, ale přemýšlíme o tom, že bychom zase měli vnést do průběhu FIJO trošku jiných prvků, tak jako jsme to vnesli poslední 2 ročníky. Organizátoři této ojedinělé přehlídky mladých hudebníků uvažují například o tom, že by festival mohl již od příštího 16. ročníku získat soutěžní charakter, čímž by jeho atraktivita pro diváky ještě vzrostla.